pst. Hej, ty, jaký máš herní setup? Máš takovýhle z herní židlí se spoustou světýlek, nebo máš tenhle ten hackerskej se spoustou monitorů a ještě větším počtem ledek než v Cyberpunku 2077. Jo, pokud si myslíte, že cokoliv z tohohle je jakkoliv punkový, tak jste na naprostým omylu. Našel jsem facebookovou stránku Gaming Setups with Threatening Auras, což pamatujete si určitě na videa se záchodama s ohrožující aurou. Tohle jsou herní setupy s ohrožující aurou. Můžeme začít tímhle prvním. Tady ten díra má asi ten největší monitor na světě, jak jsem viděl. To je větší než jakákoliv flat screen telka, kterou jsem kdy snad viděl. A hraje tam tu nejvíc příhodnou hru. This maze is so hard. Pokud je vám, já nevím, řekněme míň jak třeba 15-16, tak dost možná tady tu hru nepoznáváte. A víte co? Dobrý pro vás. Mám pocit, že tyhle věci se už dneska nedělají, že dneska se snaží jako lidem prodloužit život tím, že se nebudou děsit k smrti. Ale jo, chudák děda, chudák ještě dohraje. Dobře, tohle je herní setup v krabici od pici. Víte co? Já to naprosto cením. Musíte improvizovat, adaptovat se a překonat jakýkoliv překážky, jako třeba, že nemáte caseu. Myslím si, že je krásně vzdušný, nenáročný setup, drží vám to, je to prostě laptop, já jako v tom nevidím co menší problém. Plus si to můžete vzít do školy, dát si to hezky takhle na stehínka a budu si myslet, že jenom svačíte. Oh můj bože, lidi jsou fakt jako kreativní s tím adaptováním. Obzvlášť, když jsem hrál lolko, tak tohle byly kompy většiny mých spoluhráčů. Ok, co to sakra? Tohle je klávesnicový switch předělaný na myšku. Já přemýšlím, jaká je jako výhoda toho, jakože líp cítí. Má to nějakou výhodu vůbec? Se strašně líbí ta krásný jako nádherný touch toho, že v pozadí je Steve Jobs, jo, který prostě dělal vynálezy. Tenhle týpek vynalezl taky něco, co je definitivně podceněný. Definitivně bych proti němu nechtěl hrát na CS nebo tak něco. O, oh, ok, tohle je, to je hodně ohrožená aura už spíš. To fakt bolí. K čemu si pořizovat skleněný stůl? Já tomu fakt nerozumím. Obecně skleněné věci prostě jsou neprakticky, já jsem měl skleněnou kejsu od počítače, celá mi rupla. Jo, tvrzený sklo je no, to je špatný nápad. Ok, tohle je cool, ale ten týpek nehraje, tam nikdo nehraje hry, ok, ten produkuje hudbu, což je naprosto běžná praktika ve fast foodu, já k tomu nemám co říct. Tvoj, sem nepatří. studentský roky be like. Děkuju, tohle je, to je romantika, tohle je prostě taková ta správná snídaně do postele. To je nádherný, tohle mě strašně dojímá, protože tohle, nevím, prostě připomíná mi to moje předchozí roky, je to fakt nádherný. Myslíte, že byste dokázali ovládat Windowsy ovladačem? Teď tím myslím volantem, jako ovladačem, ach jo. Chtěl bych na tomhle tom vidět blue screen speedrun, jak rychle je schopný někdo shutdownout Windows jenom s ovladačem. S volantem, proč to pořád říkám? A oh, wow, cením adaptivitu, tohle je Post Malone a tohle je jeho nedávnej instagramový příspěvek. To není zase tak moc threatening aura, to je safe aura. Ale fakt dobrý setup. O, oh, můj bože, nechápu, jak se koule tohoto týpka vejdou vůbec do vany. Ježiš, tohle je skvělý. Fakt mě zajímalo, jestli na tom ale doopravdy hraje. Jestli jako na tom touchpadu nehraje Valorant, tak budu fakt zklamaný. Jestli se tam pustí film, tak je to špína. Co kámo, co je, jak tohle to funguje? Jde to vůbec propojit, to nejde, ne? No wow, našel jsem 26 krokový návod, jak propojit jak propojit psací stroj s počítačem. Ono to fakt funguje, ale je to fakt extrémně složitý. Jestli to tenhle týpek komitnul a fakt na tom hraje Dotu, tak jsem neviděl nic v životě víc úctyhodného. Nevím proč, ale vypadá to jako Dark Souls. Jestli týpek dohrál Dark Souls s monitorem na hlavě v zrcadle, uznávám, tohle je hodně velké PP. Respekt, kámo, respekt. Tohle vypadá jako hrozná past. Tohle vypadá jako neuvěřitelná past. To působí tak jako, že se tam sednete a stane se vám něco jako v Jumanji, že se prostě teleportujete do nějakého totálního survivalu, nebo přijde banda indiánů a dělají vám smrt bunga bunga. Oh, tohle je teprve epická gamer židle. Wow, Jesus. Víte, tohle je metoda, kterou já používám už hrozně dlouho, jo. LED pásky vám z čehokoliv udělají vkusný gaming setup, jo. Může to být sebe větší trash, když tam dáte LED pásku, je to najednou úplně exquisit. Ok, tohle je velice realistický kontroler, to je VR-ku na druhou, tohleto. Kde se to dá koupit, tohleto? Mají to na Alze? Ok, tohle je nejblíž tomu, co jsem našel.
tyhle tematický komputery, tohle je zrovna Nickelodeon, to není tak dobrý, a tyhle tematický komputery běžely jednu dobu. A je to pro mě naprosto fascinující, že jakoby, že to byla reálná věc, že to fakt fungovalo. Počkejte, já musím ukázat. Jo, tohle byla reálná věc, dámy a pánové, i když to vypadá spíš jako televize na přehrávání šarka, já myslím, že to byl reálný počítač. Koda. O můj bože, tohle vypadá jako rande snu. Holy shit. Já se nedokážu představit, že bych na rande na takovémhle místě pozval holku a prostě nevznikla by z toho láska na celý život. To je tak nádherný a romantický. A úplně mě to... dojímá mě to. Jsem jediný, kdo si dělal gaming setupy v posteli, když bylo prostě třeba 13, 14, 15, tak jsem vždycky, když jsem prostě celou noc hrál WoWko, nebo Minecraft, nebo Terrarii, tak jsem prostě se natáhnul kompa do postele, co jako. A, o tomhle jsem mluvil, yes. Ale kompletní kolekce gamingu, všech her Shreka, který vůbec existují na všechny konzole. Já jsem nikdy nehrál Shrek hru a trošku mě to mrzí, jakoby to nevypadá vůbec špatně. To vypadá docela jako, nevím, dobrá hra. Jenom mě zajímalo, jestli to má fakt dobrý příběh, jako jestli tam je nějaký dobrý twist. Vy můžete hrát za oslíka, OK, tak tohle jste mi prodali úplně dokonale. Uf, OK, tohle zabolí každýho gamera, ale má to jednoduché řešení. Jak si víte, Nesquik je určený, aby se míchal s mlíkem, takže vám stačí na to vylejt trochu mlíka a to mlíko to do sebe absorbuje. Tím kompletně vyřešíte váš problém. Funguje to fakt dobře. A OK, to je reálně hezký, tohle není vůbec threatening, to je nádherný. Jakoby, já vím, že kamionáci mají právě ten problém, že se na těch dlouhých cestách strašně nuděj a mám pocit, že tohle je přímo post z Redditu, kdy týpek ukazoval prostě, že si postavil gaming setup na cestách a teďko může hrát hry a jo, je úplně v pohodě. Což naprosto podporuji, to je super. OK, proboha, tohle je hodně threatening. Holy shit. Tohle jsou tři fotky, jo, jenom na ně pozorně koukejte a pozorujte každý detail na té fotce. Jak moc, mě by zajímalo, co ten týpek hrál za hru. To je jediná věc, která mě fakt zajímá. Jaká hra je tak jako návyková, že se stane závislý do té míry, že neřešíte vůbec, v jakém prostředí existujete, jenom prostě kde máte spát a házíte odpadky okolo sebe. Wow, to je odporný. Tohle vypadá jako místnost z House Flipperu. úplně typický House Flipper shit tohle. tohle je nádherný. Představte si, že bydlíte v podstatě ve vězení, nemáte vůbec žádný prachy, prostě doslova na nic, máte bohořelý stěny, ale máte svoji RGB klávesnici a máte svoji RGB myš. Jako bydlo bych tam, nevadilo by mi to. Konečně výkonný chlazení. Jako ono to asi může fungovat, hypoteticky to není, jako teoreticky by to mělo být lepší než bez toho. Netvrdím, že to funguje, jakkoliv, jako super dobře, líp než jakýkoliv větrák, co si dáte na... No to je jedno, jdem dál. Čím díl na tuhle tu fotku koukám, tím víc jsem zmatený. Nejenom, že se tam děje ta věc s tím kabelem, ale to je ovladač od PlayStation 2, který má ten kabel napevno, to není ten, co si tam jako zastrkáváte, jak u 4. Nebo ne, možná to je ovladač z 3 ve všech případech. Ne, je to dvojkovej a je to zapojený do něčeho, co ani nevypadá jako PlayStationy. OK, tohle je, a ještě to je, tady je screen z PlayStationu 1. Víte co, z tohle bolí hlava, není mi z toho dobře. OK. Podsta pro mýho gamerskýho bratra. Jsem si jistý, že každý z nás ho aspoň jednou na CSGO Voice chatu slyšel. Dobře, tak na CS1.6. Popravdě, kdyby mi tohle někdo dal ke hrobu, tak by to byla asi ta největší podsta, co by mi kdy mohl jako vzdát. Ty vole, to je fakt nádherný. Je vidět, že jeho rodina ho fakt znala. Totální F pro Aleka. Tohle je cheating! Nemůžeš si přidělat permanentní scope! Má prostě izolepou přidělanou lupu na monitor. Funguje to? Funguje tohle reálně? Jako já věřím tomu, že to fakt může fungovat, ale... kreativita je fakt nekonečná. Oh wow, OK. Tomuhle říkám adaptace na aktuální situaci. Akorát nevím, kde je tam ten gaming setup. A týpek má úplně stejnou vrtačku jako já. Ale úplně. Nevím, jestli jsme tohle viděli v Toilet Swift Threatening Auras, ale tohle je krásný crossover těchto dvou stránek. Ježiš, to je, a to mě taky zahřívá u srdíčka. Dneska jsem hodně zahřátý u srdíčka, kdybyste si toho nevšimli. Deja vu, na. Ty vole, tohle je challenge pro Menta, dámy a pánové, OK. Tohle je screen z novýho Drift projektu. Holy shit, někdo udělal monitor z aut a můžete na tom hrát Modern Warfare.
Ty vole, vemte si moje prachy. Prosím, ježiš, to je naprosto awesome. Dobře, tohle je zbytečný. Já nevěřím tomu, že tohle je nutný, kámo. Já věřím tomu, že jsou lepší způsoby, jak někam umístit svůj monitor. Tohle není nutný, hoši. Tohle není nutný, uklidněte se. Tohle je taková ta průjmová klasika. Já tomu fakt nerozumím, jakoby proč by si někdo dával všechno tuhle tu práci s tím. Já chápu, že tady má hodně Pringlesek, asi po něch jako, jenže kdo chce sedět fakt celý den na záchodě, jakoby. Já tomu nerozumím, ten čas, který strávíte tím donážením toho počítače k tomu záchodu, jste mohli celou dobu hrát, teď tolik času na záchodě nestrávíte, já tomu nerozumím. Tohle jsou takový ty mobile gaming pistole z nepletu a to běží na Windowsech, ne, to je jako jenom externí display, nebo jsem fakt strašně confused, ale to je docela sick. OK, tihle, tohle jsou hrdinové moji, wow, naprostý respekt, to ještě vypadá jako nějaká asijská země, nějaký Tajvan nebo tak něco, kde prostě je totálně, nebo spíš Vietnam, kde je totálně připlněn se skútrem. Já bych strašně chtěl mít tenhle level bomb v pičismu, kdybych prostě tohleto udělal a fakt by mi to bylo jedno, jako kdo je zastaví tam, než se dostane jako policie, aby je řešila, to je musí někdo prostě zmlátit, já nevím, jak tohleto funguje. Tohle je fakt dobrý, tohle je dobrý setup, hoši, fakt to jako cením. OK, myslíte si, že máte víc threatening setup, než nějaký z tady těch lidí, který ho měli? Můžete zkusit zaflexit, ale trochu pochybuju. Páně, tohle byla fakt sranda, na tohle se budu chtít někdy podívat ještě znova, jich tady ještě strašně moc, každopádně, proto to bude všechno, mějte se krásně, nemá pánové, zatím, čau!